Dobrý den! Vítejte u dnešního videa. V dnešním videu si pochutnáme tady společně nejpálivější americký chipsy, který jsme tady nakoupili. Ale než začneme, máme pro vás ještě jedno překvapení. Dneska na to ochutnávání nebudeme sami. Máme totiž to štěstí, že má dneska mamka chvilku čas, tak jsme ji poprosili, jestli by neudělala tu ochutnávku s náma, protože ona ty chipsy taky zná. Takže, mami, tak pojď k nám. Vítej v našem videu. Ano, děkuju. Děkujeme, že to s náma natočíš rychle. Hele, ráda, protože znám tyhle ty chipsy z Ameriky a miluju je a úplně, jako vím, že nejsou úplně zdraví. No, nejsou zdraví, ale jsou mega dobrý a začne se prodávat teďka v Čechách, nevím jak dlouho, ale náhodou jsme je objevili. Přesně tak, sice jsou hodně drahý, protože jako vy jsou z Ameriky, tak tady se prodávají jako by dost, takže fakt naštěstí jsou drahý a jsou nezdraví, takže si je nekupujete tak často, jenom výjimečně. Hodně výjimečně. Hodně výjimečně, takže jsme takhle koupili všechny druhy, co tam mají a uděláme s váma takovouhle ochutnávku. Nebo je můžete zajíst hodně velkým množstvím zeleniny a ovoce. Nebo. Tak budou trošku méně zdraví. Nebo, to je taky dobrý nápad. Jako první tady máme tyhle ty Dragon Sweet Chili Takis. Všechny mají tohleto hot znamínko, takže jsou všechny pálivý. Jako druhý máme Chili Picant Du Dragon Sweet Chili. Ty budou asi podobný, ale trošku jiný. Pak tady máme tyhle modrý, Blue Heat, na to jsem hodně zvědavá. To je taky, no. A pak tyhle ty klasický, úplně mega pálivý, nejpálivější Fuego. Tak jsem zvědavá. Možná, aby nás to nepálilo, tak bychom si měli něco, mamka už má XS, tak přes. Tak já tady vyndám z ledničky vedle taky, jakou chci barvu. Já chci fialovej. Takže tady máme pitíčko poslední záchrany, když to bude hodně pálit. Přesně tak. Ale mně přijde, že když se to zapí, že to pálí ještě víc. Mně taky přijde. No moc to nepomáhá. Hlavně teda, čím víckrát je člověk ochutná, čím víc jich vezme, tím víc pálí. Mhm, to je mega pravda. No. Fakt s každou chipsou je to horší a horší. Já se úplně zvědavá na tyhle. Tak kterýma začne, mami? Můžeš si vybrat, protože já bych chtěla tyhle. Chili pikant. Dragon. Sweet chili. Jo. Složitý název. Mám je otevřít? No. Pojď na to. Já jsem tak zvědavá. Já taky, schválně mají barvu. Oh, wow. Ty nejsou červený to. Ukážeme barvu. Tyhle jsou takový do oranžová. Takže nepůsobí tak jako tak, extrémně pálivě. Tak si každý vezmeme. Ty pálej míň než ty klasický. Mhm. Pálej o hodně míň. Ale jsou dobrý. Ale chuťově jsou mega dobrý. Mňam. Ale mají ocásek. Když mi to najíždí trošku. Dám si ještě jednu, abych otestoval efekt té pálivosti, že to bude pálit víc, když se to zmíte. Už zapíjí. A to zkusím, ale ono to většinou nepomůže. Mně tyhle strašně chutnají. Mně je hodně dobrý. Pálej, ale míň než ty. Míň, ale pálej mě teda. Tak počkej, můžu zkusit tyhle? Takže ještě bych dal hodnocení. Kolik jim dáváte z 10? 9 3/4. Já taky 9 3/4, mě hodně chutná. Abych měla ještě čtvrtku na některý. Přesně. Kdyby něco přišlo lepšího. Takže zkusíme tyhle. Dragon Sweet Chili. Ano, tohle jsou ty jakoby klasický sweet chili, které jsou. Nevíme, jaký je v nich rozdíl vyloženě, ale mají jinou barvu aspoň. To zjistíme. Jo, jsou víc oranžový. A jo. Jsou trošku víc oranžový než ty předtím. Ano, koukejte. Tohle jsou takhle oranžový. Jsou podobný. Tak jdem na to. No, tak ty jsou lepší, protože jsou víc sladký. Nepřijde ti? A jo, jsou. Ty jsou hodně sweet. A jo, ty jsou mnohem víc sweet. A nepálej. Pálej míň. Nebo možná mi to přijde, že tyhle pálely víc a tyhle jakoby míň a ty tak ty hodně mi chutnají. Já bych tyhle dala jako... Těm dávám 10. Já taky 10. Takže Dragon Sweet Chili, ty klasický, tyhle, tak za nás 10 z 10, fakt dobře. Já si to ještě jednu, ty jsou moje. Boží. Ale pro ty, co máte rádi jakoby kombinaci sladkýho a slanýho. Pokud nemáte moc rádi nasládlý bramburky, tak asi to nebude pro vás, ale to úplně miluju třeba. Ale přijde mi, že pálej trochu míň než tyhle. Mm-hmm. Jo. Pálej míň, což mě nevadí teda. Nějaký ne. Takže jsme se shodli na 10 z 10, jo? Mhm. Tak je na začátek zostra. A teďka budeme muset dávat 11 z 10. No a teď máme dvě možnosti ještě na ochutnání. Klasický nebo modrý, tak který dáme teď? Já bych dal ty modrý. Dáme modrý? Jo, bych taky dal modrý. Ty klasický známý. Tak tady je máš. Tak já bych začínám to, jasně. Ty jo. Je zajímá ta barva. Modrý jsme taky nikdo. Oh, tak jsou modrý. Oh. Tak to bude hodně masakra. Koukejte, jo. Fakt, to je prostě čipsa, co má úplně modrou barvu, dámy a pánové. Tohle mě mega zajímá, jak chutná. Nebo mám modrý jazyk? Já nevím. Těžko říct. Tam má něco jako papriku v tom cítím, nebo? Nebo limetku. A limetku, ano. Limetku, že jo? Mm-hmm.
Ano. Ten nepíšou, co to je za flavor. Tyhle jsou takový prostě do... Jako když máte rádi chipsy, ty octový chipsy. Jo, já vím. Ty octový chipsy tak podobně takhle chutnají. Takový do kysela. Jo. Tyhle byly do sladka, tyhle jsou do kysela. Jsou hodně do kysela. Jsou mě chutnají. Mně za stolik ne. Já 9¾. Fakt jo. Mně chutnají hodně. Já tak 7/10. Fakt? Mm. Protože ty nemáš ráda octový chipsy. No právě. Máš modrý jazyk. Ukáž? A jo. A já? Máme. Za mě bych jim dal takových 8. Třeba. No, ale mě chutnají octový chipsy, takže já úplně, že ňam. Já nemám modré. Ukáž. A jo, nemáš tolik. Tak ještě jednu várku. Ještě jednu si dej, když ti tak chutnají. Tady uvidíme změnu. Live změnu jazyka. Live změnu jazyka. Tady vidíte, jak jsou ty chipsy úplně modrý. Vidíte to? Úplně mega modrý. To vypadá jak jídlo z nějakého exotického pralesa. Tak nebo mi teďka, teď má modrý prsty. A jo. Jo. No máš už modrý. Už to začíná. Tak jdem na další. Každopádně oceňujeme barvu, protože je to jsou jako úplně originální. To jako jo. Právě, mě úplně líto, že jste jim dali jenom 8 a 7, takový hezký modrý. Protože mě tolik jako nechutná. No, protože nemáš rád ty octový, takže. No a nakonec v tom případě zbyla klasika, přesně, takže otevřete to. Ty už známe, ano. Ale teďka to aspoň porovnáme s tím, jak moc pálej oproti ostatní. Ty mají úplně rudou barvu. Barva. Jsou úplně červený. Jsou úplně rudý. Na těch poznáte jako vyloženě od pohledu, že jako docela pálej. Ano. Protože jsou takhle úplně červený, takže jdem na to. Pálej mega víc. Na mě až moc pálí. My jsou hodně spicy. Já mám ale ráda. Ty má nejradši i moje ségra Angie. Tyhle ty. Já tady jsem schopný sníst jenom jednu nebo dvě. Mě fakt pálí dost, takoby. Ale hele, já mám za 2 dny narostky. Takže byste mi mohli dát tyhle ty narostkám. Tak jo. Dobře. Nezapomeňte všichni popřát mamince k narozy. Počkej. Nezapomeňte všichni popřát mamince k narozeninám. Má 31. Ne. Jo? Jo? Promiň. Ještě jednou. Počkej. Nezapomeňte všichni popřát mamince k narozeninám. Má 31. Ano. Takže to je už, prostě tohle video vyjde podle mě až den potom. Ano. Takže už měla narozeniny, takže přejte všechno nejlepší, zpětně. Měla jsem jakože včera. Jakože včera. Takže kolik dáme? Ty jsou tvoje fakt nejoblíbenější ze všech těch, co tady jsou. Moje, tyhle jsou na podobné úrovni jako ty první. Sweet chili. Takže, no ne, ty druhý, že jsme jo? Jo, ty druhý, jasně. Takže já dávám 10/10 jako těm sweet chili, já mám ráda fakt úplně stejně. A já tady dám 9. Já jim dám takových jako 8. Za mě jsou fakt jakoby, tyhle ty mám tak na podobný bázi, ty modrý a ty klasický, a mě nejvíc chutné ty sweet chili. Mě taky. Takže shodneme se na nějakým prvním místě a čtvrtým? Ano, já teda možná. No právě, to bude docela složitý. Za mě je první místo tohle. Já bych dala taky první místo tohle. Takže první místo. První dobře. Místo. Druhý jaký? Za mě modrý. Za mě ne, no. Ale no, teoreticky za mě můžou být druhý i tyhle. Tyhle ty, no. Já bych dala tyhle. Ty bys dala tyhle. No, takže se asi neshodneme, protože každý by měl. Takže na druhém místě jsou všechny tyhle tři. A tyhle jsou prostě nejlepší a to vychází. Tyhle jsou hlavně nejlepší. Ano, takže pokud budete chtít ochutnat taky, tak doporučujeme tyhle Dragon Sweet Chili. Dáme si ještě jednu. Jo, až jak vypadají. No. Vypadají i tak friendly. Jako. Právě. Ano, jsou nejmí oranžový a jsou mega dobrý. A jsou sladký. Jsou sladký, no. Jamínka. Takže tohle video můžete brát jako doporučení, když už byste si někdy tyhle ty bramburky kupovali, tak který za nás jako by byly nejlepší. Ale není to zdravý. Přesně. Takže jenom za odměnu někdy. Jenom za odměnu. Je to dobrý. Za ovoce. Za ovoce. Jeden chips, jedno ovoce. Ano. Přesně tak. Takže se mějte krásně, vidíme se v sobotu. Přesně tak. A přejeme vám krásný den. A nezapomeňte nás sledovat na Instagramech tady všude. Pokud nás ještě nesledujete, tak běžte sledovat. Přesně, takže se mějte zatím. Mějte a čau. Pa, pa. Ahoj.